otevřený prostor, který teď před sebou měl borec s číslem 25 Tomáš Pilík, stále Pilík. A pozor, tak to je další parádní branka. Velká radost na domácí straně a to je fantastické srovnání stavu. Tak podobná branka jako ten první gol, která teď byla k vidění. Musím se přiznat, že si nejsem úplně jistý, kdože je střelcem. Typoval bych to na Petra Trappa. A opravdu, borec s číslem 16. Jednou Kalivoda. A tohle je gólová situace. Příbram snižuje v 82. minutě. No a není to nikdo jiný než Petr Trapp, který tak dává čtvrtý gól v této ligové sezóně. Ale posila Příbramy se zatím jeví velmi dobře. Tohle byla chyba jihlavské defenzivy, protože Trapp dostal hodně volného prostoru, hlavně... Zvládl všechno vyřešit, ale podívejte se na to. Wagner takhle vyhrál hlavičkový souboj. Střihavka přenechal ten balon Krbečkovi. No a Roman Valeš měl co dělat, protože ten balon viděl až na poslední chvíli, ale zvládl to. Pilík. Střihavka. Proti němu Beneš, se kterým si Střihavka dokázal poradit. Další centra, gól! Tak Jablonci se stalo něco podobného, co v Hradci Králové. I tam svěřenci Václava Kotala vedli o dva góly. Nakonec toho byla pouze remíza 2-2. No a Jablonec teď znovu ztratil dvougólové vedení. Podívejte se na to, jak. Krásný centr Davida Střihavky z levé strany a vyrovnání, které v 89. minutkoval mezi penáltou a brankovým územím, ale příbramčí se ubránili, Koukal už vyráží na opačnou stranu hřiště a tenhle break Příbramy nevypadá špatně, ale Hušbauer se příkladně vrátil po exekuci standardní situace na vlastní polovinu, ale pozor na evropskou chybu Vaclíka, to je velká příležitost pro Příbram. A přestože to příbramští nevřešili ideálně, tak je z toho gól, který dává Petr Trapp. Kardinální minela brankáře Vaclíka. Tady se na to můžeme podívat z opakovaného záběru. Vaclík podal v Rakousku ve čtvrtek v Evropské lize výborný výkon, ale tady se mu skutečně hrubě nepovedla rozehrávka. Výborně to tam vyřešil Mareš. Nalákal na sebe jednak samotného Vaclíka a pak tak...